a v zápětí ukousni si kus. Mrož je zmrzka pro děti, co mají dobrý vkus. Lízneš si a v zápětí ukousneš si kus. Mrož je zmrzka pro děti, co mají dobrý vkus. Mrzlina pro český jazyk stvořená. Pro český jazyk stvořená. V mrazácích Prima. V mraziacích boxoch Prima. Mrož lesní plody. Vašej fantázie. Prima česká zmrzlina. Prima česká zmrzlina. Prima česká zmrzlina. Česká zmrzlina. Prima česká zmrzlina. Ny a čokolády. Opravdu smetanová zmrzlina. Nechte se unést smetanou. Nechajte se uniesť smotanou. Nechte se unést smetanou. A zkuste nové neodolatelné prémiové kelímky Pegas. Nebezpečně návykové. Gas. Nechajte sa unášať smotanou. A vyskúšajte aj naše nové prémiové kelímky Pegas. Co je mroží, to je boží. Vyrobený s láskou. Ten nejlepší zážitek. Vyskúšajte také nové kelímky Pegas. Najlepší zážitok. Zmrzlina Pegas. Vyzkoušej. Zmrzlina Pegas. Vyzkoušej. Co kousnutí, to zážitek. Mrož. Zmrzlina, která spojuje.